get some tequila. Takže jelikož se dneska naše rodina rozhodla, že si půjdeme do IKEA nažrat na kuličky a prostě brusinky a tady ty kraviny, no tak jsme tam šli, dala jsem si dortík, že jo, maminka taky, no tak jsme si to dali. Samozřejmě Nela si dala taky kuličky a táta si dal taky kuličky, prostě jsme si všichni dali kuličky, super. No a teď jsme šli a všichni jsme to sežrali, že jo, a teď jako jo, dobrý to bylo, samozřejmě jsem toho sežrala strašně moc, takže jsem byla úplně přežraná a teď Nela řekne: půjdeme na záchod. A já, jo, klidně jdeme, tak teď jdeme na záchod. A ty tam byla taková jako, cože? Páska, že se tam nesmí, jo, nebo že tam něco dělají. A teď mi jako, co je? A ona něco říkala, já jsem moc nerozuměla, ona byla cizinka. A řekla, a jdeme na záchod, říkám, no. Tak to vydržíme. No, takže jsme to vydrželi a šli jsme teda dolů do té IKEA, jsme si kouknout jako nějaký věci, vzali jsme prostě... No, máma si chtěla vzít kytku, kraviny nějaký jsme si tam nakoupili, táta potřeboval nějaký něco. No, a teď tam jdeme, že jo, a jsme u pokladny. Já si sednu do takové houpací sítě a táta šel se podívat na sedačku, něco, no, na zlevněný věci, na něco takového. A teď najednou rána. A já úplně, what the fuck, co to bylo? A teď elektrika začala blikat. Prostě ona se propadla normálně, prostě strop se propadnul. Spadla úplně ta zářivka, voda tam vytekla. A teď já úplně, ono to začalo blikat a já, oh, zombie apokalypse, je tady, panika! Anela, prej, tak co jsi řekla? Ty vole, on spadl hajzl. Ona řekla, že spadl hajzl. Prostě, a teď, a máma, ježiš, dělejte, nebo to na nás spadne, jak jsme oblbnutí z těch filmů, že jo, že když spadne jedna věc, když se to potom spadne všechno. No tak teď úplně máma paniku, a teď táta, já si myslela, že jste si rozbili hlavu na té síti. A bylo úplně v pohodě, a teď lidi samozřejmě mobily začali to tam natáčet, ne. A já říkám, takže na YouTube bude video Praha, Zličín spadl strop, super. A fikej prostě, no a teď jako, dobrý, ne, tak jdeme a já A teď začali hlásit. Z důvodu technických problémů, prosím vás, opuste naši budovu. A teď já, aha, ještě jsme si nažrali, teď si představte, že bychom byli prostě nahoře a žrali bychom. Já bych to jídlo vzala sebou, já bych si vzala ten tácek a vzpěl. No, a pak bych jim to tam položila asi na zem. No, a teď jo, ty lidi, jako co je, ty si představ, že vejdeš, jenom uděláš krok do té IKEA. Prosím, z technických důvodů opusti naši budovu. A teď takových lidí, no. Jsem v životě neviděla, přitom odpoužívat. No, prostě, a to bylo jako něco, teď lidi... A teď co se děje, no, my jsme to věděli. Teď oni tam okolo, tam ty lidi, ty mobily, to mě jako úplně dostalo. A teď jako to bylo, myslím, úplně fakt zážitek na celý život, si myslím. To jako teda nám vždycky teda se stane nějaká taková věc. A teď jo, oni tam ty lidi, jako co se děje. A oni některý lidi to nevěděli, jenom ty, co byli u těch pokladen tam dole. No, teď tam někdo žere jídlo, chce se pořádně nažrat a potom opustili si budovu. A my si myslíme, že to bylo kvůli tomu, že ty záchody, podle mě se jim tam prostě ucpala trubka nebo něco. A udělala by se tam taková kapsa a podle mě ta voda je prostě těžká, tak to prasko. A ta voda úplně... A já zombie apokalypse! To se mě napadlo, jak prostě říkali, že ty záchody jsou mimo provoz, tak mě prostě napadlo, že se propadlo. Hajzo! Jaj. No a to bylo všechno. Pak jsme šli do obchodu a dělali jsme si z toho srandu. A já, to je zemětřesení, ne? A jak začalo to blikat, tak já úplně, hned co mě první napadlo, zombie apokalypsa. A já jsem se, propad hajzl, ne? A já jsem si bála, že ale spadne úplně celá elektrika, že to bude padat dál, ne? A táta, buďte v pohodě, žádná tady panika. Tady to zaplaj. To je zaplaj, jdeme, z technických důvodů opuste naši budovu, v pohodě, dobrý, jdeme. A táta úplně v pohodě, já skoro všichni tam tu paniku, tyjo. Určitě bude nějaký video na YouTube. No, tam asi 3 lidi natáčeli mobilem, no, takže asi tak. Bohužel jsme neměli telefon. Já první, co bych udělala, samozřejmě taky bych vytáhla mobil, ale ještě ho mít, že jo. Takže asi tak.